No, to bude rychlejší takhle. Prosím. You a shooting man? I've been looking for a challenge and I ain't found one yet. What'd you say? Is you in or not? Okay, to jsem jako úplně neplánoval, jo. Chtěl jsem přebít, ale přebíjí na stejně tlačítku. Myslím, že jsem competition vyhrál, ne? Hello? Is someone there? Can you spare anything for a blind man? Thank you for your kindness. Reckon it's time I tried a different spot. Tired of this. Takže takhle ty smrde malej. Ale, asi, nevím. Uvidíme, uvidíme, hele, nebudem předběhat. It's me, Charchatonnet, the painter. Fuck. Okay. What are you dressed up like that for? Yeah, King Kong, but... Oh shit! Oh shit! Please no. Co byste udělali? Co? OK, tak prostě to očividně jde. Fury teda. Fury. Co teďka Fury předved? No to snad ne. To snad ne, dámy a pánové. To snad ne. On to ještě vyhraje. Obecně zajímavá pozice od Davea. Ten tady je na nějaký věžce. Má tady těžáček. On to snad padne nahoru na věž, ty vole. To snad ne. Takže takhle to bude, jo? Stop it. Get some help. Stay back now. Skoč přes ten most, co? Takhle. Looking after themselves may even be good for them. They'll starve. And that may be good for them too. Kurva. Maybe luck. Jack and Kurva. Charles will eat up. Don't get my hopes up. Kurva. You give that back.
Come on, girl. You have to jump. Co je granát? Pěkně, no. To, aby si zahrál s dědou, ne, Miko? Nebo děda už nežije. To jsem se nedožil vlastně. To by byl nejstarší tady žijící. Nemluv na mě, jo? Díky. Ježíš, tak vole, nechte mě pět. Já se tady schovám webku. Já jsem si říkal tak jako 100 let a pak říkám 100? Jak to, že 100? A teď jsem začal připočítávat dalších 18 let. Plus 8 let a říkám si, a je. Sorry, ježišmarja, nechte mě pejt. Vždycky schovám a je klid. Nešlo nic.